Čusbus, vydátoři stále na kávě. Dneska tu máme opět, či pořád, Vladimíra Wagnera z Ústavu jaderné fyziky a Akademie věd. Minule jsme řešili Černobyl a jak to s ním bylo, jak to je v té minisérii a jak to tam vypadá dneska. Otázka samozřejmě, kterou si mnoho lidí klade po té minisérii, jestli se máme jádra bát, jestli nám k něčemu je a pokud ano, k čemu a proč a jestli to nemůžeme všechno radši dělat s větrníkama a solárníma panelama. A... Ona často, Dana Drábová, jako říká, že jádra bychom se neměli bát, ale měli bychom z něho mít respekt. A ono se to týká všech technologií a nejen technologií, ale i různých společenských jako hnutí a pohledů a dějů, protože každá technologie i každá společenská aktivita mají své pozitivní a negativní stránky. Tyhle ty by se měly vážit a řekněme srovnávat a ukazuje se, že opravdu ten přechod na tu nízkoemisní energetiku se nedá uskutečnit, alespoň zatím na to technologie nemáme, aby se to dalo uskutečnit bez toho, aby se to jádro využívalo. Pokud už jde o řekněme, ty obavy z havárii nebo z nebezpečí, tak je třeba srovnávat. U těch jaderných elektráren tam bohužel je na očích ten velký zdroj. Většinou, když si člověk představí fotovoltaiku nebo nějakou bioplynovou stanici, tak si představí něco maličkého jako v té dědině a tak. A teď obrovská jaderná elektrárna, obrovská havárie v Černobylu. A tady máme malinkou fotovoltaickou elektrárnu na střeše a malinkou bioplynu. No ale když se udělá to, že se přepočítá ta celková výroba elektřiny na ty, řekněme, škody, následky, nehody a podobně, se přepočítají na vyrobenou jednotku elektřiny, tak se ukazuje, že právě naopak ta jaderná energetika je v této oblasti velice silná a má teda ty dopady a základy daleko menší. Ono nedávno byla velká havárie jako plynové elektrárny v Rusku, při které zahynulo 10 lidí. Jsou případy, kdy třeba právě v Rusku nastal taky pár let po Černobylu výbuch plynu, který byl transportován plynovodem a zrovna kolem projížděli nebo zastavili dva vlaky, které byly plné jako výletníků a plné lidí, kteří jeli na dovolenou a zahynulo tam několik stovek lidí, čili daleko více, než zahynulo v Černobylu. Čili když si vezmeme jako havárie přehrad jo, a podobně, takže když tohle z toho jako rozpočítáme, tak zjistíme, že ta jaderná energetika z toho hlediska není na tom tam špatně. Tam funguje ta věc, že zatímco, když se zeptám někoho, jako jestli si pamatuje nebo ví nějaké důlní neštěstí nebo si pamatuje nějaké protržení přehrad a podobně, tak většina si jen velice těžko vzpomíná. Když to Černobyl, Fukushima a Three Mile Island jako si pamatuje téměř každý nebo ví oni téměř každý. Takže je to něco podobného, jako že máme daleko větší obavy jako z letadel než z aut, i když ten počet těch havárií, když to přepočte na počet přepravených lidí a ujetých kilometrů je nesrovnatelný. No, takže tohle je jeden aspekt. No a opravdu se ukazuje, že ty nízkoemisní zdroje, které můžeme dělit teda na ty obnovitelné, čili to je ten vítr, sluníčko, voda a biomasa, tak vlastně nedokážou jako zajistit elektřinu pro všechny země a pro všechny geografické oblasti. Máme speciální případy Norska, kde ta vodní energie zajistí téměř všechno. Máme Island, kde se přidá jako
ta geotermální energie a zase jako dokáží vyrobit a vyprodukovat velké množství elektřiny, ale pak máme oblasti, jako je třeba ta naše, anebo i třeba to Německo nebo Francie, kde tedy ty obnovitelné zdroje tohleto nedokážou. A v současné době hlavní problém je v tom, že nedokážeme tu energii dostatečně efektivně a v dostatečné množství ukládat. A tohleto opravdu nevyřešíme ještě řadu desetiletí. On je velký pokrok v bateriích nebo podobně, ale pořád je to ukládání na relativně velice krátkou dobu a pořád ve stále ještě omezené množství. Představa, že bychom jako uložili si na zimu dostatek na nějakou zimní inverzi, dostatek energie v létě, tak není příliš dobře realizovatelná technologicky. Takže v každém případě, pokud budeme chtít mít tu nízkou emisní energetiku a budeme se chtít obejít bez těch fosilních paliv, což je teda plyn a uhlí a ropa, tak v tomhle případě to jádro budeme muset používat. A Česká republika má ty zdroje poměrně omezené. Takže jako můžeme říct ano, těch větrníků můžeme postavit víc, ale když se podíváme třeba na situaci Bavorska, tak Bavorsko, ať je tam obrovský tlak na to, aby se ty obnovitelné zdroje, hlavně třeba ty větrníky, i stavěly a co nejvíc, tak prostě stejně oni dávají něco okolo 2% jejich výroby elektřiny. Oni mají teda obrovské množství velkých fotovoltaických elektráren, ale stejně jim to dává okolo 10-11%, což vyplývá z toho, jak to slunce jako v průběhu dne se mění a v průběhu sezóny se mění. Takže potom jako zbývá, když vezmeme biomasu, tak tam víme, jaké máme problémy s řepkou. Že? A když si představíme, že bychom ještě větší procento jako zemědělských ploch jako využívali třeba pro kukuřici do bioplynek nebo podobně, tak to opravdu asi je dost těžko myslitelné, že by v té konkurenci těm ekologickým funkcím krajiny a řekněme tom zásobování potravin ještě konkurovala takhle silně výroba elektřiny. To má své oprávnění, pokud se využívají nějaké zbytky a nějaké odpady jako z nějaké zemědělské produkce či lesní produkce v tom daném místě, ale jako používat to pro hromadnou výrobu elektřiny není příliš ekologické. No a když teda se podíváme, tak potom, jakým směrem jde Německo. Německo jde směrem, že v podstatě nahrazuje ten mix, který měl předtím, mixem, který bude složený z plynu a těch obnovitelných zdrojů. Čili staví Nord Stream, to je hlavní důvod, protože oni ví dobře, že budou potřebovat plynu hodně. A teď je velká otázka, řekněme z toho environmentálního hlediska, jestliže si myslíme, že to CO2 je nebezpečné nebo nese svá rizika, tu možnosti klimatických změn, tak v tomhle případě je otázka, jestli ten plyn je o tolik lepší než to uhlí. Protože dobře, ano, při tom spalování je ta produkce CO2 poloviční nebo i třetinová, to závisí podle toho, jak kvalitní uhlí máme. Ale při té těžbě a při té dopravě toho plynu se uvolňuje metan a na celou tuhletu, řekněme, životní cyklus toho se vyprodukuje taky poměrně dost CO2, ale hlavně jako při té těžbě a při té dopravě. No a najednou zjistíme, že ten plyn není o moc lepší. Takže ta náhrada v Německu toho uhlí plynem něco přinese, ale není to tak dramatické. A jestliže oni nahradí i to jádro tím plynem, tak to je zase naopak, že tam jsme něco, co mělo velmi nízké, my se nahradili něčím, co má poměrně vysoké emise. Takže pokud jako bychom si řekli, že tedy opravdu chceme splnit ty požadavky studentů, kteří stávkují za klima,
tak jediné rozumný krok je, že teda se bude to jádro využívat. Což třeba v tom Německu je ta situace poměrně absurdní, protože tam se napřed demonstrovalo, aby demonstrovalo to, že se jaderné elektrárny zavřou, a teď se demonstruje za to, aby se teda snížily emise CO2, což technicky se nakonec ukáže, že to opravdu nepůjde. Jako rád bych třeba byl, kdyby se to třeba těm Němcům povedlo, ale uvidíme. No a tak to bylo to Německo, ale situace v Německu je stejná s tím, že se snaží nějak odklonit od jádra, jako ve zbytku světa, které se taky snaží odklonit od jádra, nebo to je v různých státech jinak? Závisí to na tom, jestli ty státy potřebují momentálně elektřinu nebo rozvíjet nebo zvyšovat výkon produkce elektřiny u nich, anebo ne. Takže v současné době je to tak, že v Evropě a ve Spojených státech do značné míry ta výstavba jaderných elektráren stagnuje. Naopak jako na Asii se ta začíná do jisté míry renesance jaderné energetiky a hlavně třeba v Číně. Bylo to v Jižní Koreji, ale Jižní Korea po změně svého politického vedení taky teď výstavbu nových jaderných elektráren pozastavila. No a v Evropě, když se podíváme na tu situaci, tak jsou státy, které jsou rozhodnuty tu jadernou energetiku dále rozvíjet, takže mezi tyto státy například patří Finsko, Velká Británie, patří tam Slovensko, patří tam Maďarsko a patří tam i třeba Česká republika a pochopitelně Francie. A je třeba zase říci, že právě třeba Francie patří k těm státům, které má teda tu aspoň produkci elektřiny, čili tu elektroenergetiku, mají opravdu nízkou emisí. Čili oni v podstatě už nemají téměř uhelné elektrárny a jejich počet těch plynových elektráren je relativně omezen. K podobnému stavu jako spěje třeba i Slovensko v našem sousedství, protože to už teď vyrábí největší část elektřiny v jaderných elektrárnách a po dostavbě Mochovců 3 a 4 se vlastně stane státem, který může uzavřít všechny uhelné elektrárny, to už má jednu z posledních, a pomocí regulace, pomocí Vážské kaskády a právě těmi jadernými elektrárnami tak zajistí to, že bude mít na tu nízkoemisní energetiku. K podobnému stavu chtějí dospět Finsko a Velká Británie, takže je vidět, že ani ta Evropa není jednotná, není to všechny státy. Pak jsou státy, které zatím do jisté míry se úplně neví. Jako, buď deklarují, že teda odejdou od jádra, nebo deklarují, že ne, a často to během doby mění. Takže třeba Švédsko před řadou let dokonce odhlasovalo, že by v podstatě ještě před rokem 2000 měli všechny jaderné elektrárny uzavřít. Pak zjistili, ale prioritu si dali, že je nesmí nahradit ty fosilní. Takže tím pádem, jako když dospěli k tomu, že to prostě nejde bez těch jaderných elektráren, tak tenhle ten zákon, který měl všechny jaderné elektrárny odstavit, jako zrušili, a momentálně jsou v tom stavu, že deklarují, že sice mají zakázáno stavět nové elektrárny, ale nebrání se postavení nových reaktorů v těch místech těch starých elektráren. Přičemž zase všechno tohle se podmiňují tím, že za každou cenu nechcou znovu obnovovat výrobu elektřiny z fosilních zdrojů. Švýcarsko a třeba Belgie tak vyhlásili, že nebudou stavět nové elektrárny, ale teď je otázka, jestli dokážou jako ty jaderné elektrárny nahradit nějakou nízkoemisní energetikou, a je docela pravděpodobné, že zjistí, že to prostě nejde a rozhodnou se jako mít tu prioritu nízkoemisnost a v tomhle případě se rozhodnou pro výstavbu dalších
nových zdrojů. Ale to se prostě uvidí, to se teď nedá říct. Jinak takový ten současný stav jaderné energetiky je ten, že se začíná přecházet k těm reaktorům třetí a tři plus generace, které už teda fungují v řadě států, ty jejich první typy, takže začínají s nimi být zkušenosti. A právě třeba Čína a i Rusko je dokáže stavět včas a v termínu a i, řekněme, za ne zas tak příliš velkou cenu. Podobně je to, řekněme, u té Jižní Koreji, kde teda se jim podařilo postavit poměrně rychle jaderné bloky, čtyři jaderné bloky v Barakahu, které první už je dokončený a ty další tři se v podstatě dokončují. Tam, řekněme, to spuštění se zpožďuje hlavně kvůli tomu, protože Spojené arabské emiráty s jadernou energetikou úplně začínají, čili oni napřed si musí vychovat ty odborníky, kteří jednak jako budou v těch regulačních orgánech, ale například budou i provozovat nebo budou pracovat v těch jaderných elektrárnách. Takže třeba nedávno, asi před týdnem, dostala první skupina operátorů, budoucích operátorů toho prvního bloku a téhle z té elektrárny, tak dostali licenci, která jako potvrzuje, že jsou teda schopni tu elektrárnu pracovat na ní jako operátoři. Tam je jenom pro zajímavost, že tam mezi těmi operátory byly dvě operátorky a já nedávno jsem byl tedy měl možnost se podívat na tu elektrárnu Barakahu a zrovna když jsme si prohlíželi velín toho prvního bloku, který se v současné době, než se tam zaveze palivo a než se začne provozovat, tak se využívá právě k výcviku těch operátorů, tak tam zrovna jedna skupinka cvičila a druhá čekala na vystřídání a právě ta druhá skupinka byly dámy, což ani i v těch, řekněme, evropských krajích není úplně běžné, aby byly dámy operátorky jaderných reaktorů a tady, řekněme, v té muslimské zemi, tak tam ty operátorky jsou, takže budou islamsko-arabské operátorky. Oni dost pochopitelně Spojené arabské emiráty neměli dostatek svého technické inteligence na to, aby mohli tyhle ty věci dělat, takže ale za to měli hodně petrodolarů, takže tam je spousta cizinců, kteří tam pracují, ale oni si chcou vychovat a mít svoji vlastní jako technickou generaci, která bude ty elektrárny provozovat, takže až teda se dokončí teda tohle vzdělávání a budou mít jistotu, že mají dostatek kvalitního personálu, který to bude provozovat a bezpečně provozovat, tak teprve to spustí. Což je v té jaderné energetice to nejdůležitější a to právě ukazuje ten seriál Černobyl, že je nutné jako mít tu bezpečnost jako prioritu. A ono je to obecně v každé technologii, ale v té jaderné ještě víc. Tam jsou ty havárie viditelnější. No, ono je jich míň, ale jako pro veřejnost. Jako, aby má právě. Tak jo, nám už mezi tím donesli svařák, takže se zase budeme věnovat tomu. A zase za týden v nějakém dalším videu rád už napíšu s hostem či bez, uvidíme, co se zase stane na světě. Tak.